Tady už namotáváme draka zpátky. Jde to? Jo. Co na to říká drak? Draku, líbí se ti to? Už je blíž a blíž. Vlastně namotává šňůrku od foťáku. Geri, pojď sem, pojď. Geri. Tak je hodnej. Výborně, sedni. Štěkni. Výborně. Lehni. Tak je hodnej. Štěkni. Super. A otočka. Paráda. Hodnej pes. Hodnej pes. Tak, mrkneme zpátky na leničku. Nemáme toho draka tady. Ještě kousek. Ještě pár metrů a bude to. Je to dlouhá šňůrka, že? A drak se pořád drží nahoře. Kdyby nám nebyla zima, tak jsme tady až do večera, protože dneska krásně fouká.